Barbie Vacation Adventure je hra na SNES. A teda nevím, jo. Jak tohle to dopadne? Z roku 94. Já si myslím, že je to taková adventura, kde se jezdí i autem. Na začátku aspoň. Aha, to bylo asi něco trošku jiného, tohle vypadá nějak koukatelně docela. Podíváme se tady na option, co tam je. Level A, bez. Aha, to je zaměřovač. Co má znamenat? Nějaká čepice. A nebo ABC. Jo, jasně, jako pro malé děti, anebo pro maturanty. Hráči. Ženská a ženská nebo ženská. Muzika. Já nechci muziku. Jo, a zvukový efekt, takže necháme oba dohromady. No. No zatím to vypadá ale docela hezky, promakaný. Jsem nečekal. A čekal úplně něco jiného. Možná jsem myslel nějakou verzi na jinou platformu. Takže já se podepíšu. End by mohlo stačit. To vypadá něco složitějšího. Jo, tak teď si mám vybrat nějaký Kalifornie třeba. Nebo Texas. Máme Texas. Florida, proč jsou tady nějaký láhve? Potápěčský asi. Tamhle šášula v Iově. Wyoming je foťák. Kalifornie, dárky, dáme si Texas. Tam půjdem. Co teď? Mám jí zastřelit? Prostě exit, jo. Nic se tady nedá dělat. Se mi zdá. Jo, dá? Druhým tlačítkem, aha. Ale to nemusím mířit, ne? Musím. Hlavu jí můžu změnit? Nemůžu. No, já ji můžu převlíknout. Ale nevím. Boty. Jenom dvoje. Jak to, že tady to jde měnit i prvním tlačítkem a tohle nešlo? Teď už to jde? Najednou to jde, a když jsem to zkoušel, tak to nešlo. No, tak něco, abych se poznal. Předpokládám, že budu hrát za ní. Kalhoty nejdu změnit. To vypadá hrozně, tak si to nechám. Na co to čeká takovou dobu vždycky? Oh. Jo, takže já jsem někde v Texasu u koní. Můžu chodit jenom doleva, doprava, nahoru, dolů, ne. No tak to je asi náhra. Co se děje? Já myslím, že opustím ranč. Nechci. Já jsem tam omylem zašel, no. Tak to jsem toho nahrál teda. Skóre nula. Ní, teď si mě aspoň měl zeptat, ne? Jestli chci nebo nechci to opustit. Tak znova. Na ranč. Já už to nenechám, jak to bylo. To vypadá, jako kdyby to něco nahrávalo, ale na SNESu to přece nic nemůže nahrávat. Tak podívám se na koně. Ono to jde. Tenhle kůň vypadá pěkně. Myslím, že se projedu. Budu muset být rychlá, protože pojedu proti času. Pokud spadnu, nebo pokud schodím hodně překážek, tak něco. Tu už jsem nestihl, jak čím se skáče. Tlačítkem. Nahoru se neskáče. Že to je strašně obrovský. Já můžu jít dopředu? Ne. Jo, takhle, ono se vrací zpátky úplně dozadu. Já myslím, že se posouvám dopředu a dozadu, jak chci, a ono ne. To bylo vyšší, jak jsem to měl přeskočit. Nemůžu tady nějak jako skákat třeba ještě do vejšky. Nemůžu, já můžu dělat jenom tohleto asi, to vypadá.
Což je ještě zpátky, jo. Jak jako... Tady mám bojovat proti času. Plus 10. Jo, jako když to zkazím, tak mi to přidá. A to je konec asi. Ale ne. Srazila jsem moc těch překážek, abych dokončila závod. Dobře, to nechám zatím bejt. Tam se nedalo vůbec nic dělat, jenom mačkat jedno tlačítko. Nebo, nevím. Tak se tady porozhlídnu, trošku tenhle vypadá divně. Tenhle kůň vypadá pěkně, já se na něm projedu. Nechci, já jsem vůbec nedával nahoru. Aha, takže on nic. Jak to, že on se mnou mluví? Nebo já s ním? Já zastavím, nikam nedám a ono samo. Aha, já jsem minule myslel, že když jsem dal nahoru, že ona něco tam zkoumala, ale ona to zkoumala jenom tak, když se přestanu hejbat. No to všechny vypadají hezky a chci se projet. Dobře, tak s tímhle se projedu. To bude úplně to samý, akorát na jiném koni, že jo? Bude skákat třeba vejš aspoň. Já můžu akorát třeba víckrát skočit, ale... Ne, tady to bude prostě o tom, že nesmím zakopnout. No tak to je na milimetry úplně, ještě je takový kostrbatej. Taková ta animace kostrbatá, že přesně nevidím, jako kam on šahá těma kopitama. 49 času, 50. Já jsem to přeskočil. Ne, tady byla jedna taková vysoká dvojitá tohle. Ne, vlastně jsem to nepřeskočil. Která nešla přeskočit ani vůbec. No, teď to otočím. 79. Ne, to jedu do stovky, ne? To už ani nestihnu, ani kdybych to udělal na perfekt. No, to tady vždycky. No. No tak tady jsou tři koně, já si můžu vybrat, který ho chci. Ale to je asi jenom vizuální změna, jinak k ničemu to asi nebude. Ale tenhle ten vypadal ďábelsky, že by jel rychle, tak zkusím tohodle, no. A bude to to samý, to je mi už jasný. Tak co? Jeď. Musím dát doprava. A já to nějak ovládám. Ono si to... Já to můžu... Můžu toho koně držet vepředu? No. A k čemu mi to je, že ho držím vepředu? Akorát pak nemůžu skákat, když držím. To se můžu klidně vrátit. A je to úplně stejný, ne? Teď ho tady můžu držet. Musím rychle reagovat na nějaký skákání. No, což ani nejde. No tak to byly jenom takové zkoušky, no. Je to divný, proč to teda jde napůl ovládat, když to k ničemu není. To mi přijde jako, že by to k něčemu mělo být. Jedem znova. Musím dojet přece. Přece odsaď nepůjdu. Jakože jsem to nedal vůbec. Jedem. No, možná se tady dá i držet nahoru, abych skákal hodně. A ty se nějaký zkoušel, nic to nedělá. Víc tlačítek, ten ještě třetí tlačítko. Právě, že všechno skáče úplně stejně. No tak já to zkusím takhle normálně, já, nějak mi přijde, že mi tady něco uniká. Mi to docela jde. No tohle přeskočím, to už je mi jasný. 55 to by mohlo jít. No takže konec, jedu zpátky. Což je blbý, 55, to je nad půlkou. To bych nedal, kdybych jel stejně zpátky. Se stejnou úspěšností. No, tohle zostane, nejde přeskočit, nevím. Do prčic, no tak to už jsem v háji. No, teď jsem ještě koukal na to, kolik mám času a tady to jsem rovnou projel. No, dobře, takže teďka opravdu na ostro. Jsem teda čekal, že tady se bude dít něco... různý věci, on se tady jezdí jenom koněm. Tady v tom, na tom ranči. A tím žiju. I tohle. No, kdybych nezakopával, tak to jde, protože těch 10 sekund to přidá, to je hodně. No, tohle nedám. Dal jsem to.
Tohle nedám. Tohle jsem nedal ještě nikdy asi. Tak, kolik času? 48, 50. Přesně v půlce, sakra, to je blbý. To musí být lepší teďka. To bude horší. To nemůže být tak těžký. Já tady něco nevyužívám. Hezky, teď jsem to dal. Jsem skočil až pozdějiš, abych nezakop zadníma nohama. Takže teďka jsem zatím lepší. Jestli to tady někde neskoním. Zatím to vypadá dobře. To je tohle asi. Jo, dobrý, hele. To prčej, jsem čekal moc 93 dne, dělej. Ježišimaria, jak to, že ještě žiju? 110, cože? Já jsem to dal. To bylo skvělý, příště to zkusím rychlejš. Než to neběží, rychlejš. No to je celý, jo. Jsem nahrál 5400 a můžu to dělat znova. No, počká, zkusím jít doprava a odejít pravou stranou. I kdybych to dojel rychlejš, tak co? Aha, jo, jde to. Cože? Jde si zahrát nějaký koní nohy nebo boty nebo co? Co to je? Musím dostat to co nejblíž, jak můžu. Nejsou to ty podkovy, to budou asi podkovy. No, jasný, jo. Jaské, to bylo přesný. Za 5 kilo. No jo, já jsem ostrostřelec. No, tohle by mi šlo. Sakra. No, taky to nebylo úplně zlý. Co je? Oni mi tam nedali tu tyč? Nebo nebyla vidět jenom. Jo, ono to překrývá, ono to tam zůstává. Ještě 4. Tak tohle je pohodička. A poslední. Jezdí to nějak rychlejš. Nebylo to blbý, ale možná bych to měl zkusit pozdějiš. Jak nebylo blbý, takový megascore. No, takže já když jdu zpátky, to je asi všechno, co se tady dá dělat. Tak odejdu z ranče, nevím proč furt tomu chci říkat ranč, hele. Drahý Mire. Já jsem... Jo, skákala na ranči a hrála házení s tím, s podkovama. Tvoje Barbie. Ale to nechápu. A myslel, že já jsem Barbie. A píšu sám sobě, jo, nebo co? No, nevím. Tak, moment. Jo, dobrý, Western Ranch. Se mi to vynulovalo, takže teď nevím, kolik jsem tam nahrál, abych se mohl překonávat. Total score. No a potom můžu jít na další, takže já jdu na další. Dejte mi tam mapu. Půjdu do té Kalifornie, tam jsou nějaký dárky. Nějaká hudba tam zahrála. Má tam vůbec nějaký zvuk? Něco tam je. Já teda nic neslyším vlastně, jsem zjistil. Jsi teda trošku na hlas. Už se můžu převlíkat. Třeba modrou. Jak to, že se můžu převlíkat? To znamená, že jsem mě uspěl. Co se tady děje? Vítej doma. Skryli jsme ti tady nějaký dárky. V tom domě. Já je mám hledat. A zaměřovačem je mám hledat. Jasně, takže teďka... Teď je to taková adventura. Tady můžu do dveří a tím půjdu zase samozřejmě zpátky, že jo? Se podívám do hodin. Koukla se tam, nebo... No jak to zjistím, že jsem to našel? Co tady pod psa? To je takový ten smetákový pes. A pod ním může být dárek, určitě tam je. On si tady skáče a nic. A co vy? Vy mi neporadíte. No, neporadí. Co tady v tom květináči? Taky nic. Tady něco zvoní a já na to kliknu a místo toho vylezu dveřma, že jo? Ona nic nedělá.
Co druhý tlačítko třeba? Hele, co to? Našla dárek. Jsem zvědavá, co to bude. Chceš mě... chceš hádat? Chci? Tohle je... Je tohle dárek? A nebo podívej se na další. No to vypadá, že tahle ta knížka by se do toho vešla, když já se podívám na další. Ono by se tam taky vešlo, ale... Ne, to bude to první. No počkat, to může být všechno, ale já bych řekl, že to první tam se dělo úplně přesně, velikostně. Na tu knížku, tak já bych řekl, že to bude ono, tohle. Správně. No, dobrý. Co sem lezeš? Zase sakra. Našel si dárek. Hledej dál. Je jich tady víc. No. Mě by spíš zajímalo, jak. Tím druhým tlačítkem, jestli to mělo vliv, to druhý tlačítko, anebo jestli stačilo prostě jenom k tomu přijít a zmáčknout. To vypadá, že ne, že to tlačítko dělá to samý. A to jsem našel dárek jako tady v židli, jo. Co to má být? No, dobře, tak jdeme dál. Co je tohle? Za dveře. Myslím, že odejdu. Ne, já nechci. Dobře. Tady v květináči to bude. Nebude. Hele, ruka. Co ten čokl tady furt? Já jdu pryč. Jdu na schody. Jo. Tak, teď bude určitě tady pod tím. No, jasný. Předtím byl na židli, tak teď je tady na sedačce. Tak, a to bude tady ta druhá věc. Tohle. Je to primitivní. No, ta, což víme, co se stane, když jsem teďka řekl, že to všechno vím, že jo? Tak teď už neuhodnu ani jeden. Teď mi říct, že jsou tady další, že jo? Jasně. To by mě nenapadlo. No, takže tady do květináče se podívám. Zřejmě v jedné obrazovce bude vždycky jenom jeden. Jsou dveře a tady jsou taky dveře. Takže půjdu sem třeba. Jo, ono to vedlo možná ještě, ne, nevedlo, ještě dál doleva. Tak ve skříni bude dárek, to je jasný, tam bude vždycky, jo, odevřela, jo. Tak, co v něm může být? Něco hubenýho, dlouhýho. CDčko to nebude. Tohle to bude. Dobře. Taký hrdelník nebo co? Pusťte mě. Já musím zmáčknout někam do strany třeba. Ty mi řekne co? Zase ještě něco, že jo? Je tady víc, dobře. No a tady to je nějaký složitější. Proč tady zase zvoní ten telefon? Co, když se podívám tady do postele? Nic, tady do sedačky, tam často schovávají nic. V květináči ještě nic nebylo. A ten telefon se tady animuje jenom tak, jako aby byla zábava asi. Tak. Když se podívám do šuplíku, ale asi taky. Podle mě musí mít... To dál už nejde. Podle mě musím jít prostě počkat, ale kam půjdu? Tady jsou dvoje dveře, že jo? To je ta stavá místnost. Takže já se už se vrátím a tam už nic nebylo? No. Tady už nezvoní telefon. Jak je to možný? Zvonil tady vůbec. Když se podívám ještě do tohohle, do květináče. Za obraz nic. No, dál to nejde. Tímhle se vrátím. A nebo půjdu jinam. Vede to jinam. Abych řekl, že to vede do toho samého. Vede to jinam, aha. Tak to jo, tak tady bude poslední asi. Podíváme se do postele nic. Tady do skříně nebo šuplíku. Tak něco se zakulacenýma rohama. A podlouhlý. Tohle ne. To taky ne. Taky ne. A tohle by odpovídalo, ale zakulacený rohy to nemá, takže já to ještě projedu, jestli tady nebude něco takového podobnějšího. Média. Nebude, tak to bude ono. No. To asi zakulatila ta krabice. Tohle. No jasně, to ono. No a teď už tam další dárek není a všechno jsem dokázal. Máčknu. Přijde a řekne mi, už tady další nejsou, kam jdeš. Ťuky ťuk, kdo tam je? Je někdo za dveřma? Co to meleš?
Jo, znamená to jako, že mám jít za dveře, jo. Dobře, jsi mi poradil, tak to jo. Takže já mám jako odejít pryč už, jenom. Jako nemohu mi říct třeba jako, dokázal si to, seš tak strašně dobrý, jdi už ven. Ne. Půjdu tady do těch. Ani se to neptalo? Aha, tady jsou další místnosti. Nebude tady ještě něco schovaného. Co mi odpověděl, nebo řekl mi takovou blbost. Tady počítač. Šuplíky. Něco tady je. Aha, takže já mám možná najít opravdu úplně všechny. Tohle bude, co to bude? CDčko. Asi jo? On se mi to nezdá, ale vypadá to, že jo. No, to je to ono. No, řekni mi prosím tě něco normálního. Zase ťuky ťuk. Jsem si chtěl ještě pokecat tady s lidma, ale to zase nepůjde jako minulé. Se mnou se tady nikdo nebaví totiž. No, pes se mnou akorát bavil. Takže zase musím za dveře asi. To byla asi nápověda nebo co? Podívám se tady do hrací věže. Nic. Jo, já jsem to zapnul. Aha. Tady asi nic nenajdu. Tady za dveřma asi tam nepůjde jít. Do květináče už se dívat nebudu. Do krbu. Tam nic nebude. Tak tady do sedačky. Taky ne. Do květináče teda čeknu. Co je tohle? Televize, jo, takhle divně tady. Bokem. Zapnu televizi. Všechno tady zapnu. Můžu to i vypnout. Můžu. Tak já to nechám zapnout. Tady bude něco určitě. No jo. To bylo jasný. Medvěd. V igelitu. Balenej. No. Je to ono. Mám jí dále, já vím. Tak jdu do dveří. Tady nahoře asi tam nedošáhnu. Tady budou různý skřínky a v nich to nebude, bude to v lednici. Hele, já jsem odebřel skřínku. A nic tam není, to můžu odebřít všechny. Aha. A tyhle už nejdou a dál nemůžu. Tak si tady pojám do myčky na nádobí, nebo co to je. No jo. Moment, asi tady vypnu zvuky. Nahoře to zkoumat asi nemusím. Tady do trouby. V troubě taky nic, sakra. No, v poslední skřínce. Jo, to víme, co je. To je tady ta dlouhá věc. Nevím, co to je, ale vím, že je to ono. No, dobře, no to už by bylo asi všechno, ne? Ani dveře jsem tady neviděl. Zase? Aha, tak ono to ještě pokračuje. No, to ještě pokračuje, ale dál už to nepokračuje. Tady miňácký židle. A sakra. Co teď? Se podívám do mikrovlnky. Tam nic není. Jdu do konvice, to nejde. Do dřezů. Jde? Hele, já jsem pustil dřez. Mokrý bandita. Mokrá banditka. No. Počkáte, ještě druhá skříně. No a můžu jít jenom zpátky. Chcete říct, že jsem tady skončil? A tady to nahoře opravdu nemůžu. No to je možný, tady ještě takových skříní a nic. Počkat, co tady ty šuplíky? A to by byla první místnost, kde jsou dvě věci v jedné místnosti. Což asi byl bosno. Tak já nevím, tak já půjdu zpátky. A nebo mi to prostě nic nenapíše a až odejdu úplně pryč, tak mi to dá akorát bonusy, no.
Taky možný. Tady to někdo všechno povypínal. To tady pracně zapínám. Si ještě podívám dolů. No, to je blbost. No. Tohle to je co? To je zrcadlo nad tím, jo. Nad krbem. Nějaký obrázek, no, to je všechno pěkný. Já můžu jít maximálně zpátky, takže odejdu z baráku. Dostanu bonusy, ale já jsem čekal, že mi něco jako řekne, že už si to tady všechno prohlíd a hotovo. Mezi knížkama. Mezi knížkama nic. Počítače. To jsou tady tři lidi, nebyli tady dva náhodou. No, jedno, kolik jich tady je, ale stejně se mnou nebaví. No, tady je ten smeták. Ještě jednou se podívám do hodin. A jediný, co můžu udělat, je jít pryč. Hola, něco se děje. Růžový auto. To bylo celý. Divný. Tak já jdu tady na focení. Do Wyomingu. To je zajímavý. Zajímavá barva. Zelená tady k modrým botám. To je jasný. Pomůžeš mi s něčím? Mělo by to vypadat takhle. Nějaký stan. Mělo by to takhle vypadat. Takhle. No, složit stan. Umím. Pohodička. Hotovo. Tak půjdeme se projít po parku. A tohle bylo zrovna zajímavé a oni mi to hnedka seberou. Chceš opustit park nebo pokračovat? Zmáčkni tlačítko, aby si opustil. Nechci. Jasně, že já se tady procházím, ale se tady něco děje. Teďka už se... Ježišmarja. To dělalo samo a teďka hraju já? Ale ne. Namočila jsem se. Musím jít zpátky a usušit se. Skočím. No, dobrý. Tak teďka musím chodit já? Pracně sám? Předtím to šlo samo. A je krakouš. Ne, to je želva. Dobrý, já bych chtěl tu minihru ještě. Motýly, ty asi budou zlí. Tak radši to zjišťovat nebudou, hodný určitě nebudou. Proč já se chodím takhle úplně s nosem na konci obrazu? Tam nevidím. No, budu tam chodit prostě. Ale něco se stalo. Nějaký fotky zvířat. Musím udělat. No, tak dejte mi to a jdu fotit. Nějaký králík určitě. To je takový králičí prostředí tohleto. A proč to mám metr před sebou? Trefil jsem jí. To poznám. Asi ne. Teď jsem jí sejmul. Bobr. Ne, to není bobr. To je to s tím pruhovaným ocasem, to nevím, co je. Bude nějaký pták teďka, ne? Ne, furt je to tohleto. 3200 bodů. 3200 padé. Nezjistím, jestli když jednoho vyfotím víckrát, hele, tchoř. 3300, jo. Když ho vyfotím víckrát, tak to nemá vliv. Musím jednou ho trefit. Pták, já věděl, že tady bude.
jestli jsem ho trefil, netrefil až teď. 3500, no teď zase nevím, jestli, když už tenhle typ 500 pade. Jo, takže i když víckrát trefím stejný typ, tak dostanu body, ale nesmí to být ten jeden, musí to být jiný. Jiný ten samej. Králíka chci. Objednal jsem si králíka. Motýla mám trefovat, jo. Hele, králík! Vy mě poslechli. Co je zase tohle? Taká veverka. Jelen. Další jelen. Potřeba nějak jako výrazně označit, že jsem ho vyfotil, že už se o něj nemusím starat. Musím jedním okem koukat na skóre. Jestli se hlo. Tenhle motýl, toho jsem ještě netrefil, ten bude asi za hodně. 4500. Poleze ještě něco? Asi tenhle ten pruhovaný. A tohle vypadá jako veverka, co bylo tam to menší? Tohle je veverka. Zase pták. 5200. Ale někam jsem došel. Pěkný fotky jsem pořídil. Konec. Já jsem chtěl skládat ještě něco. Ale už zase píšu dopisy. Kempovala jsem v Národním parku. A udělal jsem pár fotek. Divokých zvířat. Proč jsem neposlal dopis, i když jsem šel z těch dárků? Jestli jsem tam něco neminul náhodou. No a tohle jsem tam vůbec neměl. Je to divný. Camping. Western Ranch. Kde jsem tam měl zase to? Ranch. Ranch teda. Ne ranch. Nebo to tam budu mít vždycky, jakmile to jednou nahraju, tak pak se mi to sčítá znova všechno. A akorát, že tady jsou 4 věci. Pláž, karneval. Pláž a karneval. To ten karneval tam jsem byl? Nebo nebyl? Jo, to je tady. Aha. A tady to tam vůbec nebylo, ten domov teda. Doma asi nenazbírám pořádný body. Asi mě nazbíral zase, až když jsem šel ven. Ale jinak. No nevím, no. Takže já jdu teď na ten karneval. To se mi teda nechce tady k šaškům. Šašky zrovna nemám rád. Tak uvidíme, co tam bude. Zase převlíkárna. Počká něco výraznějšího, abych se poznal. Tohle třeba. Tady ty fuseklé dlouhý. Takový divný barvy. Šedivá, jiná šedivá, co to je? Co to je? Ženská na hnoji. Nebo na seně. Ahoj Barbie, vítej do někam. Farma. Prasečí farma. Prase zdrhlo. Pomůžeš ho chytit? No jo. Barbie bude chytat prase. No a teď jo, já ho chci chytat, oni mě nechtějí pustit. Šišmaria. Tady to zapínání těch úkolů je divný. Zmáčknu. Dám doprava a držím furt radši. Tak, chytám prase. Chytil jsem prase. Konečně si ho dostala. Teď si můžeš hrát v karnevalu nějaký hry. Aha, takže nejdřív musím chytit prase a pak si milostivě můžu hrát. Hele, ono chodí se mnou. To je držka. Mám ochočený prase. Hele, já pojedu traktorem, ne? Nejde, sakra. Co je tohle? Což teď se počkáme, něco se stane. To bych chtěl moc. A další ženská, tak tady se něco stane. Jo. Když si teďka chytil prase, hok je prase, jo, je, myslím, že jo, nebo čuně, tak můžu jít na karneval, no, to víme. Tak já jdu. Takže znám nějakou hru Hogs of War, myslím, že na PlayStationa, a to bylo taky s prasatama. Co ty řezník tady vypadá jak řezník teda.
No, tak budu střílet asi. Jo. Ne, budu házet nějaký něco. A tohle by mělo být lepší trefit to dole, že to popadá, ale ono to nepopadá. Jo, ono to letí ještě delší dobu. Čeká, tohle jsem měl trefit, jo, rybu. Skrz to nějak rozjelo. A teď ryba nic nedělá. Jo, teďka mám trefit tohle. Asi, to je takový úkol. Ještě. No, dokázal jsem to. Dobrý. Sejmul si všechno, všechny plechovky, takže mám extra body. Nechci, já chci dál další. Tohle bylo sice hezký, ale takový zpomalený divně. Další řezník? To je to samý, ne? Ne, budu krmit klauna. Všichni vyhrávají, no tak to bude nuda. Jo, takhle, jako všichni ty klauni. Mi dávají body. 250 tenhle. No taky, takže všichni dávají stejně. Počkáte, já jsem trefil do hlavy. No tak to můžu házet jenom do tohle prvního furt. Ne. Už mi nezbyly balóny. Trefil jsem jich 10. Můžu přijít znova. Tak to asi nebylo úplně nejlepší. Co když to zkusím ještě jednou, tohle bylo takový rychlý. To znamená, že můžu mířit jenom na toho prvního a je klid, ne. 1, 2, 3, 4, 5, cakra, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 11. No tak tady asi nejde nic extra vyhrádu dál s prasetem. Co mi řekneš? Nic neřekneš. Brzost. Tak, tady něco bude. Test mojí síly. Na to praštím prasetem. 3 pokusy. Tak, kde bych do toho měl praštit, když to bude nahoře, aby co nejvíc to praštilo dolů? To nevím, teda zkusím. No. Co když do toho praštím dole? Tak je to málo. Ne, počká, já do toho praštím a ono to vyletí tam, kde je ta koule asi. Jo. Takže musím někde, když je to v prostředku asi a jede to nahoru. Trefil jsem ten zvonek jenom jednou, takže za 2700, to je dost, ne. Ještě, teď už to umím. Prase mi přišlo pomoct. Tak. Jak to? Sakra, to bylo moc brzo. Dobře. Aha, už nemám. 2x, 4500. Tak ještě jednou, teď to musím dát 3x. Prase, poraď. Je teď, když to bude v prostředku a potom trošku, nebo vejš trošku, tak. Tak. Je to na tom druhém srdíčku od zhora. Jak to? To musím dát. Byl prostředek, teď musím vejš. A teď, nevím, tak ještě vejš. Jo, teď to vyšlo. 6000, hezky. Trefil si zvonek vždycky, takže 6 litrů. Excelentní výkon. A teď chci traktorem. Do hnoje? Taky nemůžu. To můžu jenom pryč. No. A dostanu tady za počítání? Asi jo, protože skvěle jsem se bavila v karnevalu.
to je hrozný písmo, tohle nejde číst. Našla jsem uteklý prase a hrála hry. Jo. Jasně, takže tady mám všechny ty nahraný skórata a oni se sečítají po každý znova. Tak teďka už bývá jenom to poslední a to bude nějaká pláž. To teda urychlím, 30 tisíc. A pláž je ta Florida, tam se budu potápět. Boty. Nemám boty, nemůžu si změnit barvu nohou. Tak. Pláž je zábava. Jdi někam jinam, cože? Jo, pláž byla zábava, jdi pryč. Mě chtějí vykopnout, ne? Já jsem... Myslím, že půjdu plavat. Pirátská loď je tam, která se potopila před mnoha lety. A má tam hromadu pokladů. Jsem zvědavý teda. Musím všechny vyzbírat, který najdu. Doufám, že mi vyjde vzduch. A já tady vidím chybu. Když jsem vybíral barvu v oblečení, tak měla normálně celou plavky a teď má bikiny. No tak jako pusťte mě tam, já tam chci. Ty jste hezký. Tohle je jako celý prostředí tady. Čekat. Volejbal. Aha, já myslel, že vždycky, když půjdu doleva, takže odejdu úplně pryč. Tak jdeme na volejbal. Já to neumím zapnout. Já sem přijdu a tady čekám. Ono se tady něco otevře. Tak já musím čekat. A byl host. Když dám na jakoukoliv stranu, nebo počkat. Co jsem to zase? Já jsem mačkal něco jiného, ježišmarja, asi. Radši to nechci vědět. Co to je za megamíč? Jsem vyhrál. Já myslím, že bude máchat sama. Ta druhá vůbec nehraje. Aha, už jo. Neumí vybrat podání asi. Už umí. je to takový divný, ale... No tak teď by mě bylo, že mě nechala vyhrát. No zase. Co to je za speciální úder tohle? To přece neexistuje ani. Až to bude 5 milionů 2, tak jsem to teprve vyhrál asi. No do 10 by to mohlo být. Teď to nechá být. Jako vždy. No tak tohle není moc nápaditý teda. Asi pamatuju nějaký takovýhle volejbal na nějakých vietnamských videohrách, nebo na čem to bylo, nebo možná na Commodoru. Že tam tak divně točili těma rukama. A to bylo možná na hracích automatech. Ale to bylo dobře hratelný, to bylo zajímavý. Ale tohle to je nuda. I když to vypadá stokrát líp než tamto teda. Ale hratelnost o ničem, no. Ale teď se stalo něco netradičního, ona to nechytla hned po mým odpalu. Po mým odpovědi. A poslední bod, doufám, že potom vyhraju. Jo. Midge. Barbie porazila myč. No tak tohle teda nic moc. Já chci se potápět pro ty poklady. Tady tím odejdu. Jo, já jsem mačkal něco jiného vlastně. Takže teďka, když zmáčknu normálně, tak by to mělo jít. No jasný. Ne. Nevím teda, jako co jsem mačkal. Protože tady mám 3 tlačítka. Všechny dělají to samý. Já jsem mačkal kontrol. Což nevím, co je. Ale... Nějaký to takový mega... Mega bubliny. Oni jsou hodný, já myslím, že mě budou zabíjet.
Počkat. Tamhle mám nějaký vzduch. Tady jsem si ho doplnil teďka. Ale on mi nějak neubývá. To, že mi neubývá. Co tady doplňuju? No tak nic, budu si tady prostě sbírat věci a hotovo. No, já nevím, jestli ty hvězdičky jsou taky poklady. Tohle byl pořádný poklad. Co je tohle za houbu? To nejde sebrat. Až mačkám, tak se nic neděje. Tak to bude asi velká mapa. Já jinak nevím teda, proč mi tady nic neubývá. Ze začátku jsem tam měl trošku ubráno. To nevím, co se stalo. Tím jsem si to doplnil a od té doby mám plno. Možná, že jsem jich sebral víc najednou, takže to mám předvyplněný. Ale to se mi moc nezdá. To je velká mapa, sakra, já myslel, že už tady bude konec. Aby z toho nebylo nakonec nějaký hrozný bludiště ještě. Jo, tady už to vypadá, že je konec. Tady mi šipka ukazuje nahoru. Jo. To je tohleto. Za divnost. Do toho vlezu. Do toho nejde vlíst. Tak půjdu po šipce. Tady se mě lákají diamanty. Tady je velký. Ale tam do toho stejně nemůžu. Tady jsou další velký. Oh. To je 25 tisíc. Takových bodů tady. To jinde bych se z toho zbláznil, než bych to vyhrál nějak. To snad ani nejde. No a když seberu tady tu flašku, přidá mi to body taky. Ne, nepřidá. A mně přijde, že se to nějak přiseklo. Nekonečno vzduchu. Je hrozně dlouhá ta ženská. Si nikam nevejdu. Na výšku. Ryba může klidně za tenhle ten hnědej ten. Já tam nemůžu. Asi nespravedlnost. Tamhle nahoře jsem něco viděl, jestli se mi to nezdálo. Už jsem tady na začátku. Se mi zdálo. Asi. 22 pokladů, jo, to jsem sebral celkem, asi. Doufám. Jestli ještě mám sebrat 22, tak nevím, kde bych to našel teda. Hlavně tady už nikde nic ne... Počkat, tady ještě šipka nahoru, tam mě to láká. Tamhle dole jsou. Tak tam ještě musím nějak. Stej ten kámen, jo, jde odtlačit. On vypadal podezřele. Tady to si zeberu. A ještě podle šipky nahoru. 19, to je opravdu, jich mám tolik ještě chce sbírat. No tak to teda chci vidět, kde je tady mám najít. No to je jeden. Ještě 16. 13. No, ale je nějaká skrýč, takže asi to půjde. 11. 8. Tady nějaký velký. 7. 3, 2, 1. Poslední zbývá. A sakra. Tady už jsem byl. Tohle to nechápu, co je. Co to má znamenat? Nějaká houpačka. K ničemu. No a teď mi zbyl jeden. To jsou dobrý teda. No. Jeden asi nenajdu. Jestli to vůbec někde má být, to může být nějaká hvězdička někde přehlídlá. Bývali tady dole někde. A je šipka. Co kdybych šel podle šipky? Takhle nahoru. No tady jsem byl. Tady je divná tráva, já ji zkusím sníst. No samozřejmě nic, to už je zoufalství jenom. Šipka dolů.
Šipka sem, do země, jsou nějaký divný šipky. Celou dobu podle nich chodím, ale teďka už se mi zdají divný. Tady jsem taky byl, takže to je o ničem. Ale ta nesmrtelnost se mi zdá nějaká divná taky. Tohle, proč je tohle to zavřený? Odebři se. A dej mi perlu. Byla ryba, co se to tam hýbalo? Tady půjdu na začátek, možná jsem tady na začátku něco někde vynechal. Ale asi ne. Ono tady byl ten shooter. Ono tady exit. Nebude v tom exitu ještě něco? Asi nebude. Já se ještě jednou podívám sem. Já jsem tady šel tak jako nějak zběsile. Jestli náhodou tady nebude nějaká hvězda vynechaná. Bude. A dokonce diamant. A něco se tam napsalo a jsem to byl tak vyjevený, že jsem si to ani nepřečet. Asi jako, že jo, jsi dobrý, všechno si našel. No a to vypadá, že všechno, takže já půjdu sem, tady odsaď vypadnu pryč. Dostanu body. Dostanu, pošlu nějaký pohled. A píše tady, že se potápěla, hrála volejbal. No, to je celý. No, takže tady mám nějaký skóre, který nahraju. Všechno se to sečte, takže 63 470. A ne, nemá to konec. No, a můžu jít zase kam chci. A nahrávat tam, zkoušet se asi překonat. A to je celý, to mi ani žádný konec to asi nemá. Hleda, že bych šel sem domů a tady se stalo něco novýho, ale tady budu zase hledat dárky úplně od začátku, že jo. To je mi určitě jasný. No, to mi řekne, schovali jsme pro tebe dárky, najdi je. No, jasně. No, takže já půjdu pryč. Počkat, ještě ne, tady byl, bude tam znova. Oni snad budou i na stejných místech, ne. No, takže já to schválně udělám blbě. Ne, to není ono. Aha, já pokračuju a musím najít ten správný, aby mě to pustilo dál. No, takže to by stačilo. Já vylezu pryč, i když to nedodělám. Bude se počítat, jo, tady se nebude počítat skóre, stejně. Ani ten konec tam není. O, takže předtím jsem to našel všechno, protože tam byl ten konec s tím autem. No a když já dám tady exit, teda, co to slunce tady furt lítá, nemůžu na něj, nemůžu na slunce, škoda. Dám exit. A teď bude konec. Dám mi to nějaký celkový skóre, zapíšu se. Nebo tak bude nic. Ještě se podívám, co tady bylo. Jestli mě tady něco nepomůže. Těžší obtížnost. Pro dva hráče, to nevím, asi by se střídali. I když, počkat, tam je ten volejbal, to by bylo asi pro dva proti sobě. Muziku teďka už bych mohl vypnout. No a to je celý. No tak já jsem čekal teda trošku jinou hru. Protože si pamatuju nějakou, kterou jsem zkoušel a to bylo, že se tam jelo na začátku autem a pak jsem tam chodil vevnitř jako ta adventura. Ale tohle teda vypadá trošku jinak. Ale vypadá to hezky nakreslený, hezky propracovaný. Takže nakonec mě to překvapilo. Akorát teda ta hratelnost nic moc. No. Jako tenhle ten volejbal úplně o ničem. No, to je jeden chmat se tam dělá a ten počítač by nikdy neprohrál, takže je tam uměle naprogramovaný to, že on prostě pak neodehraje a abych mohl vyhrát vůbec. Ten kůň, co tam byl hned na začátku, co jsem si vybral, tak to bylo asi nejtěžší. Protože tam se muselo, on jak měl tu animaci takovou cukatou, tak těžko bylo poznatelný, kde se mám od, jako, jak blízko mám být u překážky, abych vyskočil a nezabrknul vodní. Takže to bylo docela komplikovaný, navíc jsem tam nevěděl, proč můžu teda jako se držet vepředu a tím mít méně času na to, než když se tam ta překážka objeví, abych vyskočil, abych zareagoval. Protože mi to přišlo, že to na žádnou rychlost ničeho nemá vliv. Takže nakonec jsem to nedělal, nechal jsem vždycky se vrátit na začátek, abych měl čas si to načasovat. No a některé ty mezihry byly fajn, některé byly o ničem, ale
Jako celkově pěkná, pěkně nakreslená hra, no, pro holky asi. Ale jako ta hratelnost nic moc teda, spíš nic. Takže jako hezky nakreslení to je. Ale že by to bylo nějaký zábavný extra, takže asi nic moc, no. Ale překvapilo mě to, čekal jsem úplně něco jiného. Minimálně jsem čekal tu vošklivou hru, vošklivě nakreslenou. A tohle je hezký. Akorát, že tam není nějaký konec, jakože by mi to napsalo, tak teď se dostal do konce s tolika s takovým skóre a můžeš jako to zkusit znova, nebo jsi to dohrál, ne. Že si to sám ukončím, ani mi to nic neřekne a hotovo, no. Ještě něco se mi tam nezdálo. No to tady budou hrát jako na dosmrti, nebo taky čekají na 10 bodů? Tady bude mít 10 někdo. No. To zapínání těch úkolů, protože to je takový úplně divný. Já bych normálně čekal, že někde bude nějaká cedule, nebo tam bude stát ten řezník, což není řezník, což je ten nějaký principál nebo co, kdo tam provozuje tu atrakci, že jo. Tak bych čekal, že prostě někam přijdu a tam zmáčknu tlačítko a tím to zapnu. Nebo se mě to ještě zeptá, jestli chci tu atrakci nebo nechci, nebo ten úkol a tak. Ale tady ne, tady prostě jenom někam přijdu a tam musím stát chvíli. A pak se mi tam objeví okno a zeptá se mě to, jestli to chci odstartovat. A když chci, tak mám zmáčknout tlačítko. A když nechci, tak mám jít pryč. Tak je úplně divný. Takže když někde jenom tak stojím, abych se... Protože jsem tam došel, ale nechci tam nic zapínat. A zrovna jsem na místě, kde je nějaká věc, kde jde nějaká zapnout, tak mi tam furt skáče to okno dokola. Takže tohle je docela divný. No tak to byla Barbie Vacation Adventure. Já to teda vypínám a půjdu si vylosovat hru na příště. To musím teď najít někde, protože to nemám spuštěný. A máme to tady. Nejdřív ji teda odstraním, to bylo Barbie. Jo, tady ještě druhá Barbie na supermodel. To bude možná ono s tím autem. Odstranit. Tak, teďka odečtu posílení platform. Odečteme jedna. Dobrý, pak si platformy vemu. Vylosuju jednu. A bude to. A bude to NES. Se není čemu divit, ten je tam hromadakrát. 2, 3, 4, 5krát. 5krát vyšší šance. Takže znesu. Ne, tady je asi 10 ikonek. Než se trefím na tu správnou. Tak přidat. Zvětšit a losovat. Armadillo. To je nějaký zvíře. Si myslím. Ale co to je za hru, to nevím teda. Není to krtek. To asi nevím. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získáte nějakou ikonku tady pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na NESu Armadillo. Což si myslím, že je nějaký zvíře, nějaký krtek nebo pásovec nebo něco takového. Ale jako, co to je za hru? Já znám akorát na Amize s nějakým krtkem, furt jsem tam viděl nějakou hru, plošinovku. A to se asi nemenovalo takhle. No takže uvidíme. Ale typoval bych to na nějakou plošinovku s nějakým tímhletím zvířetem. Co to bude, to uvidíme. Jestli to bude krtek, nebo co to bude. Abych si typnul krtka.